Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu budeme dělat odezírací challenge, takže to bude docela sranda, protože já vůbec odezírat neumím. A co ty se tady tlemíš? Já jsem ukazoval, já jsem dělal, jak to asi tak bude vypadat, když ty mluvila. A asi takhle nějak. Takže si pustíme písničky a... Takže začínám zase já. Já jdu poslou. Já to taky ale neumím. Pomoc lidi. Stačí jenom mluvit. Nějak. No, to je to pár. Tak jo. Neslyšíš mě? Neslyšíš mě? Dobrý. Tak co si na něm připravíme? Já se otočím. Máš rád polevu? Máš ráda? Máš lehký? Polevu? Poštař? Máš ráda? Lavičku? Ráda. Lásky? Ráda. Ráda. Co to je? Ráda. A mluvím vůbec. Mluvíš. Já se neslyším. Máš. Ráda. Ráda. Polevu. Máš ráda polevku? Skoro. Máš. Ráda. Kaši. Polevu. To je polevka. Není to polivka. Máš ráda polevu. Pohanku. Jak ty víš, kurník, co říkám? Co to bylo? Máš ráda polevu. Jo, polevu, tam fakt skoro. Ale já jsem neřekl ještě nic a ty už pohanku. Říkám, já jsem ale nic ještě neřekl. No. Takže co si na něj vymyslím? Chci si koupit brambory. Chci jíš? Co to je? Chci! Chci! Sníš? Sem. Žveš. Moc žveš. Tak abych nepodváděl. Však já neřvu. Chci. Sem. Chci. Umím. Koupit. No počkej, si. Sníš. Chci si. Snídám. Ne. Chci si koupit. Dělej na to mezery. Koupit brambory. Koupím si. Skoro. Koupím. Chci si koupit. Koupím si. Skoro, no. Brambory. Kupuju si. Brambory. Prodávám. Brambory. Brambory. Já si kupuju. Kupuju si. Chci si koupit brambory. A kdy tam bylo to chci si koupit? Chci si koupit brambory. No a hlavně to bylo... Říkám, ty vole, kde tam je mluvila pomalu, já jsem ti opakovala ten začátek. Já jsem myslel, že mluvíš tři slova totiž, protože to bylo. Chci si koupit brambory. Tak aspoň zkus mluvit. Chci. Vidělám chci. Ale aspoň po slovy.
si... Když jsem dělala, já jsem to pak... Si... No, když jsem to... Koupí... Jak si to poslechneš? Mezeru. Mezeru. Chci si koupit mezeru. Nevím, co si chci koupit. Už si nic koupila, nechci. Pozdravuji. Pozdravuji. Počkám si. Pozdravuji. Počmáram si. Pozdravuj své fanoušky. Počítám si pruty. Pozdravuji. Počítám. Pozdravuji. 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 Své. Vás. Své. Z cest. Pozdravuji. Pozdravuji. Své. Vás. Své. Mávám. Své. Svás. Své. Super. Své. S vámi. Pozdravuj své fanoušky. Pozdravuji vás s vámi. Asi vás dneska nepozdraví. Pozdravuji. Pozdravuji. Své. S vám. Své. Vám. Svém. Své. Co? Pozdravuj své fanoušky. Takže dneska ani nepozdraví. Dneska venku prší. Umím své auto. Dneska venku prší. Snídám. Proč furt snídáš? Dneska. On už to skoučí hudat. Dneska. Mám rád. Ne. Dneska. Jsem. Ne. Dneska. Dneska. Venku. Venku. Mám. Venku. Sehuji. Venku. Venku. Uka. Venku. Vezu. Skoro. Svezu. Venku. Nesu. Prší. Počítám. Prší. Pouštím. Prší. Přesehuju. Prší. Předávám. Prší. Prší. Pouštím. Prší. Prčím. My jsme v tom hodnosti. Svážím. Dneska venku prší. Přestěhuji se. Ne. Dneska venku prší. A ty furt snídáš. Já nevím, ale já to tam fakt nějakou neslyším. Umíš? Umím. Pěkně. Patlat. Pěkně. Pěstovat. Pěkně. Pěkně. Prdě. Co máš prosím prdění? Umíš. Umíš. Pěkně. Pouštět. Umíš. Umíš. Pěkně. Plakat. Pěkně. Je to P. Jo. P. Pěkně. Plácat. P. E. K. N. E. Spoléhat. Pěkně. Co to je? Umíš pěkně malovat. Umíš pěkně malovat. Yes! Yes, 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 konečně. Yeah. Já jsem se to snažil pak už rozkouskovat prostě na
Na písmena už jenom, už jsem nevěděl. Yes, ale je to doma. Jezdím dobře autem. Ukazuj. Jezdíš. Češu. Jezdíš. Jezdíš. Koukám. Jezdíš. Sem? Jezdíš. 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 Já jsem. Dobře. Chodím často ven. Dobře. Pozoruješ často lavičky? A my peře, co se nám to stalo? Dobře. Dobře. Kopeš. Dobře. Kopeš. Dobře. Koukáš. Sem se vidívej. Dobře. Dobře. Houpáš. Autem. Chodím. Autem. Autobusy. Autem. Auto. Autem. Automobil. Autem. Auto. Autem. Audina. Autem. Sem do očí. Autem. Auto doprava. Autem. Autem. Auta. Autem. Autičko. Vybože. Já nevím. Jezdíš dobře autem. Tak já jsem si myslel, že to je první slovo, no, to auto, no, tak jsem se držel celou dobu. Já jsem tě provokoval, ty jsi ten správný ale, jsem, ale ty jsi tam měl auto a furt... Autem. No a ukaž to jezdí, jak to vypadá. Jezdíš. A autem. Autem. No, tak to bylo skoro to stejné. Chodíš? Chodíš. Často? Autostop. Často. Šašku. Často. Počítačku. Chodíš. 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 No. Často. Na půdu. Často. Non-stop. Často. Dolů. Často. Čo? Často. No nic, zkusím něco jiného. Tvůj. Tvůj. Novuj. Tak, něco ještě lehčího. Máma mele masu. Máma. Máma. Mele. Mele. Maso. Maso. Yes. A musel jsem ti měnit tři věty, co jsem házet. Tohle byla ta třetí. První bylo chodíš často ven. Často. 2-0, no. Doufám, že dostanu taky nějakou lehkou, jako máma mele maso. Možu. Táta chodí domů. Táta chodí domů? Jo! Yes! Yes! Ráda. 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 Koukám. Koukám. Na. Na. Televizi. Televizi. Yes!
Chodím. Zalévat. Jsou to dvě slovo. Zalévat. Chodím s Luckou ven? Ne. Zalévat. Chodím. Rád. Zalévat. Ráda. Moc krátký. Zalévat. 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 Ráda. Chodíš? Chodím. V zimě ven? Chodím. No. Zalévat. Ven. Copak je to tak krátký? Zalévat je ven. Zalévat. Chodím. Zalévat. No. Tak něco jiného. Umývat. Chodívám. Umývat. Podívat se. Umývat. Chodím umývat. Auto. Tak třeba. Celovečerní film. No. Celovečerní. Nejkulaťoulinkatější. Celovečerní. Končí to naší. Celovečerní. Na o. Kořen cesta, taková je cest. Celovečerní. Jaký kolovatější. Něco jiného. Co to bylo? Celovečerní. Listy. Ty jsi? Listy. Ty jsi? Listy. Kdy jsi? Listy. Kdy jsi? Listy. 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 Kdy jsi? Kdy jsi? Ska? Ne. Listy. Lék. Mají. Bet. Hele, ty si zpíváš. Mají. Mezní. Mají. Mezník. Mají. Končí to na ní. Jo. Jí. Mník. Má. Jí. Medovník. Má. Jí. Mezi. Má. Jí. Mezi. Jí. Já jsem to co nevím, co jsem chtěla říct, ty mají. Pěkné. Prsa. No, ale jste mají pěkná prsa. Pěkné. Prdel. Pěkné. Prdel. Pěkné, ty prdel. Barvy. Nevím. Barvy. Melvin. Alvin. Alvin. Barvy. Co? Barvy. Bavit. Barvy. Bavit. Barvy. Barvy. Listy mají pěkné barvy. Máš hašiš?
máš drahý mobil? Nevím. Máš drahý mobil? No nemám. Myslím, že tady to radši ukončíme, protože jako my jsme v tomhletom fakt děsní a... Jako... Nevede to k ničemu normálního. Ale tak... Jako málo co jsme uhodli, asi převažnou menšinu. Většinu si ale uhodla ty. A to je fakt strašný, to až tohle budu... A vidíš, vyhrála. Hmm. A, co to je? Nevím. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo a myslím, že to bude docela vtipný, jako já to hrozně u toho ječíme. Na co vám to bude líbit, jako snažili jsme se a jako... To fakt nevím. Je hrozně těžký, fakt si to doma zkuste a uvidíte, že to není nic lepšího. Vyzkoušejte a když tak nám napište, jako, jestli se vám to povedlo, nebo jste byli lepší a... A kdybyste náhodou točili video, tak určitě nám dejte odkaz dolů. Tak jo, mějte se krásně a zase příště. Ahoj.